25, 27. Veterán, olomoucký borec Petr Kratochvíl, který už v roce, jestli se nepletu, 95 byl na mistrovství světa Anglii, respektive ve Velsku, v Hale. Od té doby pak byl na mistrovství světa v Lanecku, v Garnici, ale Petr dokazuje, že ví, že svého plnění nestratil a je průvězně na druhé v finále. Jdeme na poslední, na nejlepší tři kvalifikaci, kteří nepostoupili do finále. A jedním z nich je Jirka Naktigal. Komu to? Závodník do 23 let, také volí tu pravou stopu, také ho to tam vzalo malinko víc doprava, než si Jirka asi představoval. Každopádně Jirka Naktigal je v cíli a je zatím na čtvrtém místě. Kvalifikační jízdě 12. místo, to znamená druhý, co nepostoupil do finále, a Aleš Panzer, Lokop Plzeň, jeden z mála kajakářů, kteří jedou vlevo, ale první jízdě s touto taktikou slavil. Krásné 12. místo, druhé jízdě jede neméně, pravě neméně rychle a časem 47.58 jde na první místo. Z toho může se zadit už pouze Marek Louška, který je posledním závodníkem ve finále. Marek Louška naopak volí tu pravou stopu, jede pravě velice rychle a